úterý 13. června 2017. Občané zajistě pozorují to, že se dělá třetí etapa Liberecké ulice, ale my jsme teďka vedle, my jsme v Laudátově ulici, která se dělá souběžně. V současné době tady probíhají práce a já vyspovídám našeho pracovníka vedoucího odboru rozvoje, pana Jakuba Dvořáka, aby řekl konkrétní údaje. Takže, kdy bude hotovo? Bude hotovo v pátek, definitivně. V pátek kolikátého? Pátek, no to jste mi dostal. No a teď ty počítaj, že v pátek bude 17. června 2017, takže se to hodí. Ano, tato reportáž bude vydaná dřív, ano, protože nám odjíždí kamerama na dovolenou, takže se omlouvám, že diváci, máte tentokrát reportáž rozdělené akce a finále poznáte osobně fyzicky, ne teda na kameře. Takže bude hotovo v pátek a kolik akce stojí? Akce, celkové náklady na akci jsou 650 tisíc korun, včetně DPH. Akci dělá která firma? Akci realizuje firma Štrabak. To je vlastně poslední třetí etapa. My jsme akci nebo ulici Laudátovu rozdělili na tři etapy, přičemž první etapa byla již na konci roku 2014 a právě jsme čekali na dokončení ulice Liberecké, takže proto z toho důvodu se to protáhlo. Takže vlastně tohle je poslední etapa. Budeme rádi, když lidem bude sloužit a budou spokojeni s tím, jak bude vypadat výsledná podoba. Takže v sobotu, kdo sem přijde, už bude hotovo. Akci realizuje firma Štrabak. Já bych možná jenom řekl, že to je vlastně poslední třetí etapa. My jsme akci nebo ulici Laudátovu rozdělili na tři etapy, přičemž první etapa byla již na konci roku 2014 a právě jsme čekali na dokončení ulice Liberecké, takže proto z toho důvodu se to protáhlo. Takže vlastně tohle je poslední etapa. Budeme rádi, když lidem bude sloužit a budou spokojeni s tím, jak bude vypadat výsledná podoba. Takže v sobotu, kdo sem přijde, už bude hotovo.